V tomhle videu ti ukážu, jak vypadá prodej na Eleven Team Sports v Praze a na konci videa si ještě zrecenzujeme 3 páry kopaček, včetně těch vůbec nejdražších, které tam mají. A pokud se teďka ptáš, proč mluvím jinak než na té kameře, tak je to, protože jsem si točil krásně úvod do videa, jenže z nějakého důvodu se ten jeden zvuk nenahrál, takže určitě tam mluvím něco strašně zajímavého, ale bohužel to budeš muset přežít takhle s voiceoverem. Každopádně teďka už můžeme jít na video a jako první začneme tou nejdůležitější místností s kopačkama. Tady asi celkově ta nejdůležitější místnost, když člověk vezmu, protože tady mají všechny vlastně vystavené kopačky, které tady mají Nike, Puma i Adidasy, a potom tady mají i nějaké ty speciálnější, tady jsem já. Čus. A právě jsem vybral i na tu recenzi, kterou už mám, já jsem si přetáčel tady ty nejdražší kopny, které tady mají. Potom jsme si zrecenzovali ty Fantomy, protože ty vlastně na profilu ještě taky vůbec nemám. A jako třetí jsem vybral takový zajímavý Adidasy, který mají tu strašně zajímavý ten nár, tady to vázání, takže to si ukážem na konci videa, ale jinak jako celkově prostě ta prodejna je úplně parádní. Je to tady strašně pěkný a já jsem tady poprvý teda, jsem z toho fakt docela ohromený, protože já bych si tady koupil asi úplně všechno, prostě jak to tady je vystavené, víš co, vedle sebe. A nevím, mám z toho fakt úplně radost, poslední dobou mě to nějak chytlo ty kopačky a je to tady fakt jako moc pěkný. Takže pokud jako někdo bude tady v Praze a v okolí, tak si sem určitě může zajít, je to docela v centru, ne? Jo, mimochodem, tady ten velký balon jde prej koupit, to jsem se. Že za osmičku se dá koupit. Čum, jak je to velký, ono se to skoro ani nevleze na ten screen, ale docela o tom přemýšlím, že bych si to potom půjčil na nějaký YouTube video, co bychom natáčeli. Myslím si, že by z toho mohla být docela zajímavá challenge. A když se přesuneme ještě do tady té části, ať ti tady trošku ukážu, jak to vypadá, tak tady jsou potom různé dresy, které jsou tady taky samozřejmě na prodej. Máme tady všechny ty nejznámější. Mimochodem, shodli jsme se, že tady ten Inter dress je mega pěkný. Můžu mi napsat, který se ti líbí nejvíc, ale fakt je to tady strašně pěkný, všechno hezky nasvícený, prostě takový to úplně aesthetic, a jako tady bych mohl být klidně celý den. Tady jsou jinak balóny, které jsou ještě na výběr, a prostě dá se tady vybrat, no. Jinak určitě potom do budoucna teoreticky bych tady chtěl třeba dělat nějaký jako srazíky, nebo potom plánujeme právě i s klukama v té akademii, že bychom dali někdy fotbálek v Praze, jakože 11 na 11 na nějakém hřišti, takže to by bylo úplně ideální, a potom to třeba spojit i s nějakým tady srazem by bylo moc fajn, protože za mě je to tady fakt hezký prostor a dá se toho využít. Venku je tam ještě 1-1 fotbálek mimochodem, takže to by se když tak taky dalo zahrát nějaký turnaj třeba o nějakou cenu, o nějaký z tady těch dresů, třeba právě ten Inter, protože ten jako je hezčí. A jo, jako je to fakt hustý, říkám děkuju moc, že využíváte kódík Hrabě 5, protože potom můžu vymýšlet takový jako hustý věci. Já píšu to na Instagram, dostanete Instagram, že je to super, protože potom můžu realizovat takový jako nápady a větší projekty a furt to někam posouvat, a to je to hlavní, protože potom to baví víc vás a mě, takže úplně ideální. Každopádně my jsme tu ještě měli takový sraz jakoby s klukama z komunity, takže jsme se tady viděli, pobavili jsme se, jinak shoutout všem, kdo jsou v komunitě Fotbalová akademie MM. Počkej, ty se chceš taky zlepšovat ve fotbale, ale ještě nejsi v naší fotbalové akademii. Dole pod videem se dozvíš všechny informace o tomhle projektu a je to něco, co tady na CZSK scéně ještě nikdo neudělal. Vidíme se tam a užívej video. Bylo to skvělý, pokecali jsme a je to fajn se takhle vidět s klukama, kteří ten fotbal taky mají rádi. Víš co, chtějí se zlepšovat, chtějí makat. Tady dětská sekce mimochodem, takže i dětský velikosti. A je to jako super, jsem z toho takový nabitý energií, ještě jsem si natočil teďka právě to video, byl jsem na podcastu dopoledne, takže takový jako natáčecí den by se dalo říct dneska, a je to hustý, no, fakt jako jsem chtěl poděkovat za to, že tohle můžu dělat, protože mě to baví, naplňuje mě to a je to super, no. Potom tady jsou i nějaké věci z lifestylu, není tady jenom fotbalové vybavení, takže pokud byste měli nějaké jako normální boty nebo trička prostě na nošení, je to hezký, že jo, samozřejmě všichni bychom to chtěli, já taky, takže možná tady nějaký vezmu, jo, když jich pár vezmu, to si snad nikdo nevšimne, ne, to neděje, jo, prosím, nebo prosím, no, asi bys nedopadl úplně nejlíp, každopádně
jako říkám, ten shop se mi strašně líbí, je to fakt jeden z nejhezčích fotbalových obchodů, ve kterém jsem byl. Takže teďka se ještě přesuneme na tu část té recenze, kde si s recenzem teda ty tři páry bude jenom taková krátká recenze, nechtěl jsem tady úplně klukům přidávat tolik práce, ale myslím si, že to bude zajímavý, tak pojďme na to. Ok, takže já jsem tady v takových nových natáčecích prostorách, dejme tomu, jsem tady dole v útrobách prodejny a dáme si takovou rychlo recenzi tady těch tří párů, což jsou za mě trošku atypické páry, nebo to si ještě postupně probereme. A můžeme začít třeba tady těma Adidasama, protože ty mě jako upřímně fakt dost zaujaly. Jelikož, když se podíváš, tak tady ten nárt je prostě extrémně dole za mě. Funguje to teda na základě toho, že je tady taková gumička, kterou si to jako připínáš ze spodu. Ale mi přijde hustý, že když bych si tohle dal já třeba na nohu, ještě s tím vysokým nártem, tak prostě jako mi přijde, že ten nárt jako trčí ven z té kopačky, že to je docela hustý v tom, že jako když třeba kopeš po tom volej, tak kdyby, já nevím, kdybys to trefoval bosou nohou, nebo prostě je to takový zajímavý. Každopádně tady ty jsem jako neměl nikdy na noze, ale je to dost hustý způsob, jak si ty kopačky jako upevnit a připnout tady tou gumičkou a vlastně je to fakt zajímavý, no. A nevím třeba kolik jako fotbalistů se používá, až tolik jsem to neviděl. Klidně, pokud to někdo máte, tak mi napište, jak jste s tím spokojení, protože by mě to zajímalo, ale jinak pata klasicky Adidas ceníme, protože ty to mají dobře vyřešený, takže pata klasicky důležitá a jinak jako moc fajn kopačky, ale za mě tady to řešení jako pro mě třeba osobně není úplně nejšťastnější a fakt by mě zajímalo, jako jak se v tom hraje, jak se v tom kope. Potom tady máme takový ještě normální, který jsme si tady teda taky narecenzovali na tady tom channelu, protože už tady těch recenzí na kopaček bylo víc. A jsou to teda Phantomy, Nike Phantom. A já jsem měl předtím takovou tu variantu, taková ta modro-růžovo-bílá varianta, která se mi fakt hodně líbily a jde vidět, že ten Phantom zase prošel nějakým vývojem, že se trošku změnil i tvar té kopačky, ale pro lidi, kteří mají široký nárt, je tohle jako taky skvělá varianta a obzvlášť i ty kolíky se mi hodně líbí, jak jsou poskládaný, tady to na tom Nike mi přijde, že to je fakt fajn vyřešený a prostě dobře se mi v tom hrálo a byly to jako taky jedny z mých oblíbených kopaček, když teďka ty Pumy sedí ještě víc, tak co můžu říct, že ty Phantomy jsou taky moc fajn. Ta pata je teda trochu horší za mě, že je jako tvrdší než třeba u těch Adidasů, kde jsou prostě ty dva polštářky, podle kterých se ti to jakoby vytvaruje, ale svým způsobem jako se to dá a když si ta noha na to zvykne, tak třeba tady to je krásný, tam jsou úplně takový vroubky, nevím, jak se tam půjde vidět a v tomhle jsou moc fajn. A jako třetí a poslední pár, tady mám ty nejdražší kopačky, které tady na prodejně jdou najít. A to je hustý, že to není ani Nike, ani Puma, ani Adidas, ale je to tady ta japonská značka, která nevím, kdo teda dělal tady tu žlutou variantu. Ne, jako nevypadá to tak hrozně, od nás to třeba jeden jako spoluhráč má, Morela jmenuje, ale jako zajímalo by mě, jak by se v tom hrálo. Nepřijde mi, že jsou to úplně kopačky třeba pro útočníka nebo pro záložníka, spíš takový prostě stopírek, ale ta pata jako na mě působí, že je taky docela fajn, jako docela tvarovatelná. Nejsou to úplně taky ty polštářky, co jsou to Adidasu, ten Adidas to má jako vyřešený za mě nejlíp, ale jinak jako je to hodně zajímavá varianta pro někoho, kdo má hodně peněz a líbí se mu žluto-červená barva, což teda pro mě by asi úplně nebylo. Ale ty ty kolíky jsou taky úplně jinak udělané než na většině kopaček. Jsou takový jako kulatý, rovný. Upřímně designově se mi to prostě tolik nelíbí ta kopačka, ale vlastně by mě zajímal ten pocit jako ní a jde vidět, že tohle je jako hodně kvalitně vystužený a proto je to možná i tak drahý, že tady ta kůže prostě je vystužená a ty kopačky teda stojí tady oficiálně, tady to asi není, ale myslím si, že to je 7900, to znamená 8000 korun za tady ty kopačky, což je docela jako přepal a tady nemůžu říct, že jako je doporučuju, protože jsem ještě nevyzkoušel, ale určitě zajímavá varianta, taky určitě můžete dát vědět do komentářů. Každopádně, když bych si z tady těch tří jako měl osobně vybírat, tak asi tě nepřekvapí, že bych šel do tady těch Phantomů, ale chtěl jsem vybrat na tu recenzi nějaký, který jsme tady třeba ještě neměli, aby to bylo jako trošku obohacený. A ty Phantomy jsou za mě jako taky skvělá varianta a hodně hráčů, spoluhráčů, kamarádů, co má, tak si je mega chválí a taky můžu jenom doporučit, takže
Ty Phantom je za mě super volba, tyhle dvě jsou takový jako pokud máš rád ty experimenty a chtěl bys zkoušet husté věci a máš hodně peněz na rozdávání a s kodem hrabě 5 dostaneš 5% slevu, ale ty Phantomy jsou za mě jako nejlepší možnost a ty můžu doporučit. Takže doufám, že se ti tady ten mini vlog z prodejny 11 Team Sports líbil. Pokud jo, tak budu moc rád, když zanecháš like, odběr, koment jako vždycky a my se vidíme u dalšího videa. Měj se, zatím.